Přeji krásný předvánoční čas. Tady je Beskydská čarodějnice. Určitě se už každý zajímá o to, jaký bude rok 2023. Já jsem už v jednom videu mluvila o tom, jaký bude rok 2023 z numerologického hlediska. A když bych to měla jenom stručně shrnout nebo připomenout, tak vlastně na rozdíl od letošního roku 2022, kde se nám sešly tři dvojky a síla těchto emocionálních dvojek, které dohromady tvoří šestku v ciferném součtu, tak ten příští rok vlastně dvě dvojky mu zůstanou, ale přibude tam ještě jedna tvůrčí a energická trojka a dohromady to bude číslo 7, které je považováno za takové jakoby hodně lidské, empatické, duchovní číslo, číslo léčení, číslo vnímavosti, číslo intuice. A tak trošku nám to jakoby dává smysl v tom, že ten příští rok bude jemný, mírný, laskavý, soucitný, velmi tvůrčí. A to vlastně, když jsem se nad tím zamýšlela, když jsem psala článek pro magazín Woman Only, kde jsem se snažila teda jakoby přiblížit a vysvětlit zase rok 2023 z pohledu čínského zvěrokruhu, tak jsem zjistila, že to dává smysl, protože úderem 22. ledna přebírá otěže zajíc, a sice tentokrát vodní zajíc. Ono už rok 2022 teďka máme ve znamení vodního tygra, jestli se nepletu. No a ten příští rok 2023 zase opět bude pod vládou vodního znamení vody jako živlu v čínském zvěrokruhu, v čínském horoskopu, ale bude to tentokrát zajíc. Zajíc vlastně svou charakteristikou odpovídá znamení, našemu západnímu znamení ryb. A je taky takový jako mírný, laskavý, soucitný, není to žádný takový, jak to říct, není průbojný, nemá ostré lokty, není vypočítavý, naopak je velmi soucitný, empatický, kreativní, no a problémy řeší tím, že uteče, že kdo uteče, tak ten vyhraje, takže není tam taková nějaká jako potřeba si něco agresivně vybojovat. On spíše jakoby ustoupí, dá prostor těm druhým než sám sobě, ale umí být i chytrý, umí být i vychytralý a taky trošku tedy zbabělý, co souvisí s tím útěkem. No, takže tak nějak jakoby dává mi to smysl a teď ještě západní horoskop. Nedá se to nějak jednoduše asi shrnout, ani se do toho nechci pouštět, ani se nechci pouštět do nějakých celosvětových předpovědí nebo do nějakých globálních charakteristik, do rozboru nějaké politické situace. To v žádném případě není mi to nějak vlastní a rozhodla jsem se, že se nikdy nebudu plést do politiky. Ale spíše bych se podívala na to, jakým způsobem nás ty planety podle toho, jak budou v roce 2023 stát nebo se pohybovat, rychle či pomalu, jakým způsobem nás budou ovlivňovat. No, kde začít? Teďka dlouhodobě by se tak nějak jako dalo říct, že určité planety se nemění. Jsou pomalu pohybující se planety, které samozřejmě v průběhu celého roku až o tolik nezmění své místo, jenomže u některých planet může nastat retrográdní, čili zpětný pohyb, anebo můžou zůstat stát na místě, i když už by dávno měly být někde jinde. To vlastně nijak nedokážeme ovlivnit. V letošním roce 2022 delší dobu nachází se planeta Saturn ve znamení vodnáře a planeta Uran ve znamení pika. To je taková první věc, kterou bych chtěla rozebrat a podívat se na to. Je pravda, že jsem se setkala s mnoha píky, kteří právě v letošním roce měli problémy. A došlo u nich k různým záležitostem více či méně příjemných.
buď měli pocit, že se jim nedaří, že jim někdo jakoby házel klacky pod nohy, že pořád něco jakoby stojí na místě, nedokáže se to rozhýbat, je něco zbržděné nebo spožděné. Pak tam mohla být jakoby taková nervozita, kdy utrpěla psychika, mohla tam být deprese, dokonce i znám jednoho býka, u kterého propukla psychóza a tak dále a tak dále. Takže není to úplně pohoda, protože ty planety, jak jsem uváděla, Uran, nacházející se dlouhodobě ve znamení býka, a Saturn, nacházející se dlouhodobě ve znamení vodnáře, jsou navzájem k sobě stojí ve jako velmi nepříznivém postavení v kvadratuře. Takže to může způsobovat různé problémy, které se nejvíce dotýkají znamení býka, ale taky znamení vodnáře a rovněž i znamení štíra a znamení lva. Takže tato znamení dalo by se stručně shrnout, že vlastně v tom roce 2022 to nějak jakoby vůbec neměla jednoduchá. Neměli to jednoduché. A to je taková jakoby první stěžení záležitost. V tom roce 2023 tam dojde ke změně. A sice v tom, že ta planeta Saturn, která stojí v tom znamení vodnáře, se posune a přejde do znamení ryb. To znamená, že se uleví jak vodnářům, tak se uleví býkům, uleví se v podstatě i lvům a uleví se i štírům. A dojde k tomu v březnu. Někdy kolem března se vlastně ten Saturn posune do ryb. Tam zase bude to obnášet takovou trošku jinou energii, bude nás ovlivňovat něco trochu jiného. On ten Saturn jako planeta často přináší takové jakoby zbrždění nebo zpoždění, přináší různé karmické lekce, osudové zkoušky a taky těžkosti. Ale jako může v tom být i nějaký určitý řád, zodpovědnost nebo převzetí zodpovědnosti, větší stabilita. Podle toho, koho ten Saturn a jak ovlivní, ať už v tom negativním nebo pozitivním významu podle postavení okolních ostatních planet. Takže a ten Saturn v těch rybách potom na začátku znamení ryb tam bude putovat těmi rybami, vydrží tam v podstatě zhruba po celý rok až do konce roku. On se postupně ale i začne vracet a nabude zase nějakého retrogradního pohybu, takže zase se znova bude přibližovat zpátky tomu znamení vodnáře. Takže to je vlastně první taková záležitost. Teď, když se zaměříme na znamení ryb, tam dlouhodobě stojí Neptun, který tam jakoby patří, protože Neptun je vládce znamení ryb. A kromě toho se tam ale pohybovala loni, tedy mám na mysli ještě rok 2022, planeta Jupiter, která pak přecházela do znamení Berana, tak nějak jakoby putovala tam a zpátky, tak nějak jakoby po různu. Na začátku roku 2023 ten Jupiter vlastně půjde do toho Berana, což zase poznamená ty Berany především. A může to být ale i v tom pozitivním významu. A ti Berani už to znají z toho roku 2022, kde tam docela často ten Jupiter v tom jejich znamení pobýval. Může to být růst, expanze, rozvoj, příval energie, nové plány, cíle, úspěch, dotažení záležitostí do konce. Tohle může pozitivně poznamenat i další ohnivá znamení, protože ten Jupiter tam vlastně bude stát vůči ním v příznivém postavení. Pakliže bude tedy v tom Beranu, tak může příznivě působit potom i na lvy, anebo taky na střelce. Takže na začátku roku 2003 se tam objeví ten Jupiter v tom Beranu. Ale když se ještě vrátím k tomu znamení ryb,
tak ryby se úplně za poslední dobu neměly nejlíp, nejlépe, a to proto, že v nepříznivém postavení k ním se dlouhodoběji nachází planeta Mars, která tak nějak zatuhla ve znamení blíženců. Ona už tam, ten Mars tam už stojí poměrně dlouho a stále jako ne a ne se pohnout. Tak co to může způsobovat? Tam může to nepříznivě ovlivňovat jak třeba samotné ty blížence, kteří jednak můžou být mnohem více urputní a energičtí, ale zase třeba ještě více rozstřílení, nervózní, agresivní, podráždění, nesoustředění, ale nemusí to jako příznivě právě působit ani na ty ryby, protože tam to vlastně tomu znamení ryb nestojí úplně v dobré pozici. A stejně tak potom to může ještě negativně poznamenávat znamení panny. Protože tam je to taky v kvadratuře, takže jakoby dá se říct, že v nepříznivém postavení a vlastně v podstatě může to poznamenat i střelce, kteří jsou protilehlým znamení blíženců, kterým zase jako naopak ta energie může chybět a můžou být takový více pasivnější a není tam taková ta jejich pověstný tah na branku, smysl pro humor a taková ta jejich pověstná neskrotná energie, jejich temperament. Takže když už dlouho nějaká planeta stojí na jednom místě, tak to není úplně příjemné, není to úplně přirozené, protože to má vždycky takové jakoby jednostranné působení. No ale můžeme být klidní, v roce 2023 se nám ten Mars zase rozhýbe a půjde dál, posune se trošku dál a někdy, hlavně myslím, že to je kolem toho března, kolem toho jara, že se více začne hýbat a pak už pomaličku bude procházet svým standardním způsobem dalšími znameními, jako je rák, lev, panna a tak dále, jako ve svém tempu. Ale to všechno se jakoby pohne až na jaře. Takže takový stěžejný měsíc z roku 2023 v mnoha ohledech by měl být zhruba tak ten březen, duben, tak nějak se to tam začne všechno odehrávat. A přibližně ve stejné době ale dojde i ještě k jedné významné změně a to je posun planety Pluta do znamení vodnáře, byť jenom teda na chvilku, protože vlastně znamení Kozoroha, to Pluto tam jakoby stojí už dlouhodobě. Opravdu hodně dlouho stojí Pluto v Kozorohu, kde se pohybuje a kde má svoje nějaké působení. Pluto je planeta podsvětí, je to planeta nějaké transformace, ti Kozorohové díky tomu Plutu můžou být jako ještě více drsnější, ale jako samozřejmě jim to mohlo přinést mnohé hluboké proměny, těžké životní záležitosti a zkoušky, které ale jakmile překonali, tak zase mnohonásobně vyrostly a mnohem více se posunuli a ty změny mohly být i velmi pozitivní. Takže to Pluto jakoby odejde kousíček taky nějak na jaře 2023 do znamení vodnáře, ale bude tam jenom chvilinku a potom se zase přesune zpátky do toho Kozoroha. Pluto je planeta, která byla objevena až v roce 1936, dříve s ní astrologie vůbec teda nepočítala a hlavně je to velmi pomalu se pohybující planeta, takže tam nějaké velké skoky opravdu jakoby čekat nemůžeme. No a samozřejmě je to tak i dobře. Takže vlastně, co jsme si řekli, standardní pohyb planety Mars, od března už pojede Mars nějak tak víceméně normálně. Uran stále bude i v roce 2023 se nadále nacházet ve znamení Býka, takže i když se Býkům uleví, protože odejde Saturn ze znamení vodnáře a posune se do ryb, tak přesto ten Uran v tom jejich znamení tam stále jakoby bude dlouhodobě působit. Planeta Neptun bude nadále v rybách. Pluto jsem říkala, že vlastně se posune na jaře na chvíličku do vodnáře z Kozoroha a potom se zase vrátí zpátky, kde bude jakoby na rozhraní Kozoroha vodnáře působit a posléze jakoby v tom znamení Kozorohu na jeho konci.
To znamená, že tam nejvíce bude ovlivňovat ty, kteří jsou narození v poslední dekádě znamení Kozoroha. Tak jdeme dál. Planeta Saturn, to jsem vlastně říkala, ten Saturn se tedy přesune do znamení ryb. A pak máme Jupiter. Tak znamení Jupitera už jsem naznačovala, že od začátku roku 2023 vstoupí do Berana a bude se pohybovat Beranem, přejde i do Býka a následně zůstane v Býku a v Býku se bude tak nějak jakoby pohybovat i tam i zpátky. Takže v podstatě do konce roku, co jsem se na to dívala, tak by měl Jupiter být zůstávat nadále ještě ve znamení Býka, což může být pro ty, pořád mluvím jenom o těch bících, jo, protože takové jako, tak nějak se to nabízí, může to být pro ty byky dobré, může to být pro ně dobré, může to být pro ně příznivé a dobré a stejně tak i pro znamení Kozoroha a pro znamení Panny. Můžou se dostavit nějaké pracovní úspěchy, spousta jiných šťastných a radostných okamžiků v životě, vítězství, výhry, úspěchy, dotahování projektu do konce a tak dále. Hodně takové jako zajímavé příznivé postavení potom bude na konci roku. Takže ten konec roku 2023 může být poměrně příznivý a úspěšný. Může to tak nějak jakoby v té příznivé energii ovlivňovat nás všechny. Takže to by byla planeta Jupiter. Mars, tak ten si poputuje svým vlastním tempem od března, půjde dál přes znamení raka, lva a panny a tak dále. A ty rychle pohybující se planety, jako je Venuše, jako je Merkur, tak ty si poběží svým vlastním tempem. Tam by asi nějaké obzvláštní extra záseky být nějak jakoby neměly, nevšimla jsem si. A Slunce, Měsíc standardně, co se týká úplníku, tak úplníky nás ovlivňují velice silně. Například jen takový významný úplněk silně působící bude třeba právě v tom roce 2023 v listopadu. Ten bude jako poněkud náročný. Ale jinak o úplncích vždycky o každém zvlášť podle toho, v jakém stojí znamení a co to tedy s náma jako dělá, jak nás ovlivňuje, tak k tomu se vždycky vyjádřím zvlášť a v tu danou dobu, kdy ten vlastně úplněk bude nabývat na síle. No a tak ještě úplně jenom stručně na závěr by se dalo říct takový jako přehled znamení, kdo se kdy bude mít fajn a kdo to kdy bude mít jakoby horší v těch měsících následujícího roku 2023. Takže od ledna se budou mít dobře kozorozy, vodnáři se budou mít poněkud hůř, únor tam to bude trošičku horší pro znamení ryby. V březnu tam bude teda ta spousta změn, která jakoby zasáhne nás všechny a to ať už v tom pozitivním, možná pro někoho i v tom negativním významu. Skvěle se budou mít vodnáři, budou se mít skvěle býci, ale zase třeba jakoby ty ryby se úplně dobře mít nebudou, tam to bude pro ně náročnější, tam navíc je to i zároveň období jejich narozenin. A budou tam jakoby pro ty ryby takové trošku, řekla bych, náročnější aspekty. V dubnu se budou mít skvělé berani, ti budou mít narozeniny a budou tam další aspekty, které budou pro ně jakoby příznivé a podpůrné. Naopak hůř na tom budou blíženci. A co se týká května, tak skvěle se budou mít býci a hůř se budou mít berani, protože tam už třeba i planeta Mars konečně poputuje dál a bude ve znamení raka, takže tam to může být takový trošičku jakoby vášnivý, napěťový, agresivní jakoby stav mezi beranema a rakem. Takže například pokud jsou dva partneři, z nichž jeden je beran a druhý rak, no tak tam můžou být trošičku takové jako výraznější třenice v tom vztahu. Co se týká června, tak tam ten bude takový možná komplikovanější, trošku složitější, například pro dále jakoby pro ryby, pro býky, pro blížence a pro lvy. Léto bude pohodové, příjemné, mám na mysli červenec, srpen, například pro raky, pro panny, to bude skvělé, to bude velmi příznivé, ale zase lvy to nebudou mít úplně v pohodě. Pak máme září a říjen už takové jakoby podzimní měsíce, tam zase panny budou ve svém živlu, budou mít narozeniny a bude tam příznivé postavení celkově na jejich znamení. Lvi to nebudou mít úplně v pohodě.
No a potom konec roku, listopad, prosinec, tak tam je to takové víceméně příznivé jako pro všecky. Obzvláště teda řekla bych, že pro střelce a pro kozorohy. Tak a to by bylo všechno k tomu roku 2023 a já stejně věřím tomu, že jakýsi ten rok uděláme, tak takový ho budeme mít. Mějte se moc krásně a hodně štěstí, zdraví, lásky, úspěchu. A do nového roku všem přeji.